postavíme a pak ji zase naklíme na sebe tam. Tak já, a nemám co dát, aby se to nehodilo. No, on tam psal, vole. Jsi kretén, vole. To nevíde, vole. Kokočí, vole. Ale víde, vole. Otočíme ji na nohu a tam koleno. Jo! A boje se mi na výšku. Jo, boje to. Já si musím chytit. Co jsi to? To nevíde, vole. Jseš prank slavo. Pojď na mě, vole. Ty vlastně si takhle jsem tu velký. Už jsme šel do kuchyně, počo, rovně, vole. Takže jdeme... Jo, venkem, Teď se jo. nepojeme po schodech po dalších točitech, vole. Teď to stavíme z baráku a pak to budeme dávat někam jinam.